15-roční Rýtel Kono byl natáčen díky live signálu, byl streamován na náš Facebook a záznamy z tohoto jsou rozesílány jako pozvánkou na 16. ročník. A partnerem nebo za partnera live signálu je tady paní Soukupová. Proč vy jste se stali partnerem Rýtel Konu? My jsme se stali partnerem Rýtel Konu, protože rádi podporujeme dlouhodobé projekty a samozřejmě uvádíme tu novinku na trh, takže by to mělo projít nějakým mediálním světem, což je Facebook, jak jste uvedla, a další dnešní, budu říkat, sociální sítě. Proč jste se vlastně pustili do streamování? Asi z nadšení, z nevědomosti a nebo z takového čerého optimismu, že dokážeme udělat i věci jinak a nově v rámci naší rodinné firmy. Vy dokážete jakýkoliv přenos maloobchodní jednotky ze shopping centra okamžitě live dostat na jakoukoliv sociální síť. Říkám to správně? Velmi správně a samozřejmě jsme se inspirovali na západě, a to přímo v Londýně, když jsme byli na konferenci před 2 lety, kde se o tom mluvilo, mluvili o tom jak youtubeři, tak samozřejmě ti, co ovládají ty sociální sítě, a že to bude velký progres i do budoucna. Věříme, že i u nás. My taktéž věříme, jak na záznam 15. ročníku, tak doufáme, že i na záznam 16. ročníku se budete moci podívat jak na našem Facebooku, tak na našich webových stránkách. A díky i vám. Taky děkujeme.